A druhé finále kategorie příchozích odstartovalo. Vy vidíte sami, že prostor si tam dělá závodnice s číslem 322 Nela Krnáčová, ale před ní ještě rider, kterým bude závodník ze Slovanu Bohnice Jonáš Rejser, který jede teď na prvním až druhém místě. První zatáčka zase samozřejmě fanoušci budou fandit a tady to je loket na loket, kdy tomu přihlíží třetí závodnice Anna Drábková. Bude to Jonáš nebo to bude závodnice Nela? To se dozvíme za malou chvíli, zatím je přáno více Nele, která jede na prvním místě. Nela Krnáčová, Praha Řepina jedince, na dvojce už zmiňovaný Jonáš Rejser, který teď ale utočí zpátky a pumpuje na té druhé rovině a dostává se na úroveň Nely a na první místo. Nela ale se snaží ještě zaprat z plný sil, takže Jonáš vyhrává, Nela bude druhá a třetí místo s číslem 11 Anna Drábková.